jdeme přímo k tomu ohni, rovně před sebou k tomu ohni a oni se schovávají za ním. A furt dopředu, ať běží dopředu. Běžte dopředu, oni utíkají, běžte dopředu, utíkají. Za oheň dopředu, utíkají, jo. Jo, utíkaj, utíkaj. Běží do těch stromů, jo, za oheň. Jsou v té zadě těch stromů, jo? Jsou v té zadě těch stromů, jo? Běžte dopředu, dopředu. Ještě dopředu, ještě běžte dopředu, já vám řeknu. Ať se stáčí doprava trošku. A stáčejte se doprava, doprava, kluci, doprava se stáčejte. Doprava, doprava, máte před sebou vpravo, ve 3 hodiny vpravo. Nemám blíž, kluci, pojďte blíž. Jo, doprava, doprava, máte před sebou, 50, 30 metrů před sebou, tam jsou v těch strojech. To nesklopí, už víš, Doro. Jo, jo, jdete k ním, máte u sebe. Jsou před váma. Jo, jo, to jsou oni. Jo, no, dobrý, Maje. Super. Maje, dobrý. Vytáhněte to ven a vytáhněte to k tomu autu.